Pokud máte pocit, že ROG Phone ještě není dostatečně herní, pak vás možná přesvědčí Lenovo. Dále si posvítíme na novinky od Sony nebo Google. Vítejte u MNews. Partnerem pořadu je mobil Pohotovost, která nabízí doručení do jedné hodiny. Dnes má dojít k představení nové herní mašiny od Lenova. Zatímco poslední Asus ROG Phone vypadá jenom trošku výstředně tak Legion 2 Pro dává své zaměření na hry zcela na odiv. Na uniklých fotografiích vidíte záda uspůsobená pro používání v horizontální poloze, větráček rovnou v těle telefonu a fotáky uprostřed. Selfie kamera je také zaměřená na hráče, je výžděcí, ale z boku, abyste se třeba mohli pohodlně natáčet při streamování her. Samozřejmostí je maximální výkon v čele se Snapdragonem 888 a 144 Hz displej pak dodá Samsung. 90W nabíjení telefonu vážně rychle doplní energie a já už se nedivím, že je na zádech potřeba aktivní větráček. Pro více informací určitě běžte na mobile.cz nebo klikejte na ičko. A představení novinek chystá také Sony. Již na 14. dubna nám slibuje odhalení nových Xperia. Samozřejmě očekáváme Xperia 1, 2, 3, teda 1 Mark 3 a 10.3. Láká na to i novým videem. U nové vlajkové lodi se čeká zvýšení jasu 4K OLED displeje, zachování stereo a slotu pro paměťovky nebo dokonce i 3,5 mm jacku. A pokud vám na těchto dnes už trochu archaických věcech záleží, tak Sony na vás stále myslí. Google údajně na tento rok chystá zařízení poháněné vlastním chipsetem s kódovým označením White Chappell. Na jeho vývoji spolupracuje i Samsung, který má už zkušenosti s vlastními chipsety Exynos. Nový chip interně označený GS101, což by mohlo znamenat třeba Google Silicon, by se měl objevit už v nadcházejícím Pixelu 6. Google tím chce evidentně získat výhodu při spojování hardwaru a softwaru, což je dlouhodobě silná stránka iPhoneu. Pokud nás občas sledujete alespoň jedním přivřeným okem, pak vám tahle zpráva určitě neunikla. LG oficiálně potvrdilo zvěsti a s vývojem mobilních telefonů končí. Ale nebojte, jejich pračky tu budou stále. Tomuto tématu jsme se více věnovali třeba v posledním Mobilecastu. Dneska tu mám ale zprávu pro majitele jejich aktuálních telefonů. Podpora samozřejmě nekončí ze dne na den. V tuto chvíli probíhá aktualizace telefonu na Android 11 a tam se vůbec nic nemění a počítá se i s Androidem 12. LG dnes v oficiální tiskové zprávě potvrdilo, že počítá s dodržením tříleté systémové podpory u svých prémiových modelů. To znamená Wing, Velvet nebo třeba V60. U těch ve střední třídě se počítá s dvěma roky systémových aktualizací. Vážně se nemůžu rozhodnout, jestli mi ten herní Lenovo telefon připadá cool, anebo je to taková vošklivá příšera. Schválně by mě zajímalo, co si o herních telefonech myslíte vy. Dává vám smysl, nebo si vystačíte s normálním zařízením, které ale zvládne obstojně hrát hry? Určitě nám dejte vědět do komentářů a sledujte mobilenet.cz. Nakonec dvě doporučení. Martin si zavzpomínal na nejzajímavější kousky z historie LG. A taky u nás stále probíhá soutěž o špičkové Xiaomi Mi 11, takže to si nenechte ujít a já se na vás budu těšit zase za týden.